tady, všichni jsou napětí, krásné ženy jsou přizváni. Letos je to obzvlášť pro mě složité, protože tady musím poděkovat strašně moc lidem, kteří se věnovali tomu nácviku složitýho čísla, čili útočit, protože těch jmen je opravdu hodně. Speciální poděkování patří všem tanečnicím, které začínaly jako čarodějnice, pak přes gymnaziální léta dospěly do podoby pomády a rebelů, aby dotančili až dnešnímu pátému půlnočnímu překvapení. A jsou to Lenka Ulrichová, odzvláště děkování speciální pomoci pro Lenku Ulrichovou. Lenka Malá, Radka Nekvindová, Zuzka Malenková, Lída Štreglová, Zuzka Kovačičová, Marta Výrčková, Jana Černovská, Marta Brálková a Vendula Kapitová. A děkujeme také novým členkám, a to jsou Klára a Káťa Kučerovi, Radka Petráková, Míša Kučerová, Pavlína Pašková a Magda Kujková. Název díla letošního roku je Teddy Forgers, choreografie Eva Kotrová a Aniška Mraziková, hudba střih Petr Dvořák. Důležité, Katrin Štůdo a Madalinky Lenka Ulrichová. A teď už pojďme a podpořme všichni potleskem naše Teddy Forgers.
si přivede nějakýho pána, to bude asi pro všechny pěkná ráno. Díky moc za pozornost.